Takže, dobrý den, já vás tu vítám u mého dalšího videa, tentokrát se bude jednat o Heyday. Já vám do toho nechci mlejt celý díl, protože vím sám, jak to je protivný. Jenom chci říct, jsem na level 46, ale level 46 už mi moc dlouho nevydrží, protože se čím dál víc stáhnu na další level. Už to hraju rok, bude to rok, co to hraju, chci vám jenom ukázat moje penízky. Jo, diamanty nějak našetřím, takže to jedno. Tak, já bych řekl, že se do toho můžeme pustit. A nebudu vám do toho nadále kecat.